Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Eric Graveyard Keeper z nového DLC Stranger Sins. Máš chvilku, příteli? Musím ti poděkovat. Jen díky tobě jsem pyšný na svého syna. Mohu být pyšný na svého syna. Čekal jsem příliš dlouho. Než nastal ten den, že začal pít potají, co? Okay. Cože? Myslíš to vážně? Jo, ten... Kvůli hrášek, já nevím, co je tverb. Konečně začal, prostě, že začal chlastat, no. Ten kluk roste. Je to dobrá věc. Co? Nevím. Moc divný, moc rychlý. Prostě taťka farmář strašně spokojený z toho, že jeho synek chlastá, což je známka dospělosti, že jo, a mužství a všeho. A že o něj měl strach asi už, že nebude pořádný chlap. Tak, jedna věc, kterou jsem si minule stěžoval a někdo jste mi to v komentářích na to upozornil a napsal mi to a... Já mám taky pocit, že bychom na to pak přišli s Mumlou, nebo Mumla na to určitě přišla minule, když jsme to hráli a už jsme to do té doby zapomněli a to, že tady do té bedničky můžeme dát, protože tady je množství. Já si vždycky myslím, že tady je množství mrkve, jo, jakože, ale ono je tady, takže já tam můžu dát boom a boom a boom a boom a můžu tam mít kolik chci mrkve. Je zrada, to je velká zrada. Tak, máme mrtvola, ale ta je pěkně uhnilá už, z tý zombík nebude, to je škoda. To je velká škoda. Co s tebou, kámo? No možná, ale možná by z něho mrtvola, teda ještě zombík mohl být. Když odebereme ty zhnilý bílý lepky, počkej, odeberou se nebo zůstanou a odeberou se zdraví? Odebírají se zhnilý. Výborně. A potřebujeme plus bílá. Tohle potřebujeme. Výborně. Ono to půjde, ne, že ne. Sice nebude úplně nejbystřejší ze zombíků. Aha. To neodebralo tuhle. Shite, tak to nepůjde. Fuck. Tak nic. Počkej, krev vlastně potřebujeme. To je, proč to děláme, že jo? Ano, chci krev. Krev je vlastně ten hlavní důvod, proč celou tuhle, celé tohle zaměstnání tady vykonáváme. Tak, já mám nějaký lektvary rychlosti, nějaký, no dva. Tady necháme ty věci, protože zase sebou budu tahat kusy mrtvol. Se na mě budou lidi koukat divně ve městě. No a my máme, to houbu tam můžu zaníst. Recept alchymie? Co? Use? Heal potion. OK. White paint. A to všechno umíme ale už. To není nic novýho. Už umíme všechno totiž. Skoro. Myslím, že pár technologií nám tam ještě zbývá, ale na to potřebujeme ty modré věci. Teda ty modrý bodíky a ty nemáme vůbec. Myslím, že bude mít někdo práci o víkendu. Někdo si bude moc hrát. Hrobaře. A jo, potřebujeme docela dost bodíků modrých teda. To bude peklo. OK. A tady zanesu. Mám tady, kde mám houby. Kam dávám houby? Mochomůrky. Sem ne. Já to někam prdnu normálně asi. Tady. Výborně. Výbordelně. A... Jo, no a my budeme použít ten pant, anebo, co jsme měli, jo, my potřebujeme dosáhnout toho farmářov, jo, musíme za farmářem se podívat, jestli, nás pustí domů, ale to pochybuju. Myslím, že minule jsme zjistili, že píva tam máme fakt víc než dost. Teda,
na těch takzvaných paletách. A víc ho tam asi netřeba. Doufám, že se ty věci nepotřeboval, který jsem teďka tady vyhodil. Doufám, že ne. A tady opatrně, vezmu zase nějaký červy, hele, máme tady vyrostlou mrkev už. A teďka sbírat, tady zadáme aspoň práci. Ne, já ho vždycky vezmu. Počkej, můžeme tady, ne? A můžeme tady, výborně. A vy mi napěstujte něco, co můžu pak prodávat, tak teď máme nějaký prašule. Ať nejsme tak chudí, ale. Takže takhle. Tady můžeme vypěstovat něco. Protože mě tam vadí, že to je jediný pohnojený. Třeba. Jasně, proč ne? Tak. A jo, a jdeme. Oslíku, teďka mi přivezeš mrtvolu. Jako fakt teďka, jo. Když chci jít konečně něco dělat, tak si tady budu muset ještě zaobírat s mrtvolou. No tak jo. Tak mě odvez, oslíku. Dík. No. Ta mrkev je za trest. My s oslíkem nemáme žádný vztah. On s náma přetrhal všechny vztahy. Jsme mu asi nepodepsali ten komunistický manifest, nebo co to měl. Hele, my to tady uložíme na stůl. Jenom v rychlosti mrknu, co to je zač. Relativně dobrý. Krev musíme vzít tak jako tak, takže to rovnou vezmu, ať na to náhodou zase jako nezapomenu. Seznám. A on bude dobrá, to bude dobrá mrtvola, hele. To bude dobrá mrtvola. Bude v pohodě. To se využije. Jo, jenže už je zase večer, to je krásný. Rychle. Flash. Flash speed. Oslíku, jdi. Rychlo, tady, dráha. Doufám, že ještě bude venku farmář. Mohl by být. Farmáři, 30 vztah. Hele, ohledně toho, že chci jít k tobě domů na návštěvu. Mohlo by to vyznít divně, ale mohl bych se podívat uvnitř vašeho domu na něco? Uvnitř mě domu? Jsi blázen? Vsadím se, že mi chceš něco ukrást. Ne, jen si chci promluvit o farmaření. Já mluvím o farmaření jenom s profesionály. Vypěstuj mrkev o velikosti polena nebo klády a pak ti řeknu a pak tě pustím dovnitř. O velikosti klády? Yikes. Forever. To budu potřebovat nějakou kouzelnou pomoc. Máme nový úkol, který nás zavede za koto. Tak dík za nic, ty farmáři. Takže jdeme za kloto, hele. A ona tam nebude, dítě je noc. Saprlotr, mě vyprší lektvar rychlosti. Nebo možná ne, když spím. Počkej, když medituju, tak jo. Když spím, tak asi taky, že? Ach jo. Ne, nechci červy, nechci ty, fuck. Sakra. Jo. A to já už jsem nechtěl po druhý. A to není ještě ani ráno. Je hluboká noc, do prkýka, budeme muset jít meditovat. Tak, zameditujeme. U Kloto jsme dlouho nebyli, hele. U Kloto jsme dlouho nebyli. Co jsme tam naposledy od ní chtěli? Nějaký lektvary nebo něco. Já myslím, že na to... stávat rychle, ráno. Na tu škytavku. Ty sakra, počkat, tam je nějaký to bludiště, že jo? Ježišmarja. Kázání do kostela bychom se taky měli. Ježíš, tady je vlastně celý nový hřbitov. Co je tohle? Je to nový. Ne, to tam bylo už asi. Co tady máme? Sošky? Weeping Angels. Tady nějaký příspěvky. Nikdo nic nepřispěl zatím. Nemůžu stavět nové věci? Nemůžu stavět. Pár míst se tady najde. Ale jestli jsou potřeba, to nevím.
Uvidíme. Jinak mimochodem, jak jsem říkal v prvních dílech, nebo možná úplně v prvním dílu, že je strašně, jako je dost blbě ukázaný, naznačený, řečený třeba, je? Jak to DLCčko začíná, nebo kde začíná, nebo čím začíná, jo, nebo jo, jak na to vlastně. Tak teďka, když otevřete hru, tak vám tam poprvé, myslím, že potom, co si koupíte DLCčko, když otevřete hru, tak vám tam vyskočí hláška s tím, že DLCčko začíná potom, co vás Gary požádá o něco silnějšího než víno. Tak, ten úkol. Takže nemusíte nedohrávat hru úplně do konce, ale stačí těsně předtím, než otevřete portál, začít dělat tyhle věci. Ale můžete zároveň, to nevím, to bude zajímavý asi sledovat, jak se to prováže teďka s tím běžným, nebo s tím základním příběhem. No, já myslím, že to bude právě navazovat, že dohraju základní hru, boom, DLCčko, ne, ono je to během toho. Já jsem měl přinést tu mrkev do prčic. Já mám mrkev. Aha. Ještě, že mám mrkev sebou. Ještě, že mi někdo komentoval, že můžu dát víc mrkví do té bedny oslíkovi. Takže dvakrát díky. Hele, ohledně zvětšování mrkví. Drahá Kloto, mohla bys mi něco zvětšit? Každý týden samozřejmě můžu zvětšit tu tvoji věc. Ne, to mi nerozumíš. Já myslím, abys mi zvětšila mrkev. To každý to říká jinak. Ne, já potřebuji, aby si z opravdový mrkve udělala mrkev o velikosti klády. Tak to je ještě jednodušší. Ale na oplátku? Chci rande. Rande? Počkej, poslouchej. Já mám hodně chyb a navíc... Ne, ty drahoušku. I když jsi docela roztomilej. Myslela jsem toho hezkýho inženýra Koryho. Dobře. Pokusím se něco zorganizovat. Jo. Klasika. Klasika. Dostaneš. Mrtvola, oslíku, já ti normálně zatahám za uši. Recept alchymy, 5 stříbrňáků. Nekecej. Schválně, co nám to přidá. Počkej, nechci. Dej to sem. Use. Golden elixír. Co to je? To nemám? Mám? Nevím. Oslíku, už běžím. Běda ti, jestli ta mrtvola zhnije, budu to reklamovat. Takže rande pro Kloto, s Korym. Tak to je výborný. Klasika, no. Dostanete úkol. Jdete ho plnit. Dostanete na základě toho další úkol, který vás zavede k dalším úkolu. A tak dále, tak dále. Hele, ty, jsi pěknej. Ale, počkej, ať mi nezhnijou. Ty vole, to je červených lebek, to je hodně teda, potřebujeme plus červená, no jo, jenže to dává taky bílá, to je blbost. Mozek, já viděl, že mozek je k ničemu, tak a tohle potřebujeme, tuk ještě odebrat, ještě tuk. Víc už toho neodebereme. Krev jsem odebral. Jo. Jako první. Dobrá. Kolik máme zombie šťávičky? Jednu, že jo? Jednu. Můžeme udělat rovnou. Vezmi tohle. Tak. Dej sem zombie šťávičku. Bum. Obživní. Žij! Výborně. A šup s tebou na farmu. Budeš pěstovat chmel, je ti to jasný. Uh,
A máme ještě ten pant z minula, takže dopěstovali. Jo, hnojivo zlatý, ale to teďka asi úplně nepotřebujeme. Tak, budeme mít chmele. Dobrá, zakorím, to je jedna věc, a za druhý ten pant a stroj času, takže jdeme dolů, pod zemí, máme něco sebou? Já jsem tam nedal ty věci, na to vždycky zapomínám. Je škoda, že ty předměty, které uděláte z těch mrtvol, se rovnou neukládají do bedníček třeba. To by taky nebylo vůbec špatný. Jdeme se podívat na další ukázku z života před 200 lety. A jo, tady teda to musíme dát Garymu. Tak, hele, mám pro tebe ten pant. Tady. The hinge is damp and dirty. Cože? Jo, jakože že to špinavý a tohle, co říkáme my. A toho se živoucí lepky neštítí. Tak, to tam vložíme a nás to pošle do minulosti. To je astrolog, ne? Nebo kdo to je? Odpočívej v pokoji, náš zemřelý příteli. Hele, oslík! Tvoje cesta vede přes starověký most a do země mrtvých. Pojďme si rozdělit jeho pozůstatky. Jo, dědictví. Magické. Jo, to je viadukt, já jsem říkal, to je kanál nějaký. To je to tak otravný, když jsem jdou o víkendu. Kloto, jaké překvapení. Čaj, kávu, nebo trošku medoviny s pepřem. Ne, jednou stačilo. A to je Digus, Digusy, náš bůh mi poslal vizi, viděla jsem oheň, zakrvácené dýky a mrtvoly, a starověký portál. Vizi, varoval jsem tě, tvé experimenty s houbami by mohly... Potřebuju klíče k portálu, vtipný mužičku. Teď hned. Promiň, starověký bůh mi zakazuje, abych je dával komukoliv. Možná sladký dortík postačí? Měla jsem vizi, Digusi. Chce, abychom použili portál. Nezvyklo to. Není to zdravé pro lidi, kteří jsou tisíce let staří. Poslyš, nebojíš se o Horadrika, tvého adoptovaného syna? Bojím se a to je proto, proč ti nemůžu dát klíče. Portál je nevyzpytatelný a nebezpečný. Ty máš místo mozku dortík, ty blázne, starý. Zajímavé. Na to místo si pamatuju. Tam mě hrobař vykopal. Hledal nějaké náhradní kosti pro své zombí. Probudil jsem se a nemohl jsem si na nic vzpomenout. Ale chtěl jsem pivo. Ten hrobař mě pojmenoval Gary. Jasně, no. To většinou starověcí hrobaři pojmenovávají mluvící lebky Gary. Jako ještě Garyus nebo... Gerus, nebo něco. Gary. Tak, máme tam pant. Výborně, 16 stříbrňáků. Nice.
Hezky. Jsme bohatí. Žádnou party nemůžeme udělat zatím. Možná letáky musíme udělat, nebo můžeme něco postavit? Stůl. A dítě to tady, ty joudo. No vidíte to. Potřebujeme 5 víry. Jo, vidíte to. Hele, uděláme party. Zajdeme za Korym. Stihneme to dneska? Možná, uvidíme. A nebo necháme na příště. Ale uděláme party. 5 letáků, 5 víry. Víru máme, letáky uděláme, to je jednoduchý. A hvězdičku reputaci máme. Paráda, uděláme party. A teďka zajdeme za Korym. Jo, to vyjdeme u hospody. U mrtvý kobily. Tak. Nebo v obchodě se můžeme podívat. Můžeme se podívat, jestli tady, tady budou nějaký prachy, ne? Jsme mi prodali. Mám 15 stříbrných. Kolik máme peněz vůbec? 5,5 zlaťáku, normálně jsme bohatý. Teď si vás všechny koupím. Jo, no, se nikam nepodíváme, je noc. Jo, prtínka, ale... Wagner je ztracen, Wagnera vězní, ten quest jsme ještě neplnili. Hele, můžeme tady vzít toho Radrikovu? Proto on tady má tu legionářskou zbroj. To tady měl ale už minule, že jo? Proto to tady je. A ty meče. Gladius. Krátký meč. Akorát ty tři... To jsou... Není to obraz tří knížek? Možná čarodějnic, tedy jak to tak... Open. Tam nic nemá. Zrada. Truhla? Nic? Okay. A tady do těch pokojů nemůžeme, to je škoda. Ani s krbem nemůžeme nic dělat. Hele, už je ráno, tak jdeme. Tak, mlha. Hlásili mlhu. Pa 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 pa. Ano, tak je. Kde pak žije? Není tohle nový? Nebo nově trošku? Okej. Okay. Kory, kde seš? Vidíte, kde tady je? To je Kory? Nebo Tres? To je Kory! Aha! Navrhnout rande s Kloto. Hele, prosím tě, ohledně rande s Kloto. Kory, nechceš jít na rande s jednou úžasnou kráskou? To bych rád! Nesmíš mě soudit podle mého věku. Stále jsem silnej a nažavený. Má to háček. Byla krásná před hodně dlouhou dobou. Je to Kloto. Páni, sorry, ale ta stará bláznivá ženská je trošku mimo můj vkus. No, to je škoda, ale nemůžu ti to mít za zlé. Možná jeho bratr, Tres, ten by mohl vědět, jak přimět Koryho, aby souhlasil. Okay. Quest se dále zamotává. Takže jdeme za Tresem. Kde je Tres? Tres je napravo. To by mě zajímalo, jak ho chce přimět, aby sklo to randil. A si samozřejmě všichni určitě znají z těch minulých životů, že jo? Nebo jakoby, no, znají a neznají. Tak, zeptat se na pomoc s Korym. Je dobré tě vidět. Je něco důležitého? Tresy, jak můžu přimět Koryho, aby udělal něco, co nechce? Víš, co mě Kory naučil? Že dobrá rada stojí dobré peníze. 10 stříbrných. To je loupež za jasného dne. Jak se to říká? Za bílého dne. Ale souhlasím. A nebo 10 stříbrňáků za radu? Nikdy. Tak souhlasíme. Dobrá. Kory je bláznivý do lukrativních nabídek. Je blázen do lukrativních nabídek. Můžeš to použít ke své...
jako svou výhodu. Jak jednoduchá vlastnost. Tak, musíme Korimu, co s tebou můžeme? Dřevo, jenom, okay. My vůbec nemáme odemknutýho na týr trojku. Dáme mu nějakou lukrativní nabídku, no. Postavíme mu něco, ne? To on si může postavit sám. Donesem mu kámen. Nabídnout lukrativní nabídku. Kory, co si myslíš o lukrativní nabídce? Nepřemýšlím o nich. Učiním je. Máš nějaký nápad? Ano. Monopol na prodej vysoce kvalitních magických nápojů. Fantastické. Víc neříkej a řekni mi dodavatele. Kloto. Čarodějnice z bažiny. Ona... okamžitě se s ní potřebuju sejít. Jdi a zaři to. To bylo jednoduchý. Dobrá. To bylo hodně jednoduchý. Na co ovšem kameník potřebuje magický nápoj? To nevím. Teda nevím. Ale na něco rozhodně. Na co? To se dozvíme v příštím díle. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Graveyard Keeper z nového DLC Stranger Sins a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.